Zdobení vajec slámou patří k nejnáročnějším kraslicovým technikám. Vyžaduje značnou dávku zručnosti a trpělivosti. Výfuky se nejdříve obarví podkladní, nejlépe tmavou barvou a na ně se potom nalepují kousky slámy. Používá se sláma ovesná či ječmená. Příprava začíná již na poli. Oves musí mít silná stébla, aby se po jejich rozříznutí získaly široké proužky. Z vybraných snopů ustříhá malé rečka klasy, které nechá dojít na slunci na zlatožlutý tón. Sláma se stříhá od kolínka ke kolínku. Nejdříve se musí namočit, aby změkla. Posléze ji podélně rozřízne, očistí od dřeně a opatrně rozžehlí. Takto připravená sláma se může rozstříhat na kosočtverečky, trojúhelníčky, kolečka a různě velké proužky. Sláma se potírá párátkem nebo špendlíkovou hlavičkou, na níž je lepidlo. Každý kousek slámy přenese malé rečka špejly na vejce a přitiskne. Kraslice olepované ústřižky slámy vzhledem a technikou náročnosti připomínají intarzí. V dnešní době se nazývají také hanácké. Tradiční barva je černá a vínově červená. Této technice se na Slovácku věnuje paní Milena Juriková z Veselí nad Moravou. Jmenuji se Milena Juriková, budu vám ukazovat techniku slámových kraslic, kde se lepí sláma na vajíčko. Určitě je to stará technika, která teda, bych řekla, na našem trhu není moc obvyklá. Tento vzor se skládá asi ze 4 druhů. Z dlouhých, krátkých, kostek a trojúhelníčků. Takže takto si to rozevřu, nachystám si to na pásky, rozžehlím. Je dobré barvit těsně před zdobením, protože když je ta barva hodně zaschlá, tak to potom nechce lepit. Začneme lepit. Zase naproti. Zkontrolujeme. Kraslicu začínám vyrábět, dalo by se říct, vlastně hned po Velikonocích, kdy už se nám ukáže sluníčko, protože tato barva je citlivá na teplotu. Nesmí být nižší teplota jak 20 stupňů venku, jinak to zbělá. Takže dělám převážně v létě, přes den si nabarvím a večer si sednu a u televize lepím, pokračuji. Takže začínám prakticky, dalo by se říct, do toho května, června. A potom teda, když prší, tak je, protože dopředu se to nedá, ono, když se to nabarví dopředu, tak potom ta sláma na to nechce držet, nelepí to. Tak raději si to dělám vždycky třeba přes oběd a večer dodělávám. Jinak teda doma se to moc nedá, protože to smrdí, tak většinou až v zimě, když už se topí, tak potom teda nabarvím si víc kraslic. Uzavřu ten prostor, až mě to uschne, tak vidět rám. Takže vždycky to preferuju radši, abych to mohla dělat venku, to znamená víc přes léto.